Ahojda, já jsem Jirka, vítám vás u dnešního GTA 5 sestřihu nebo závodu, protože dneska si dáme Stunt Race, jak jste si mohli podle názvu určitě všimnout. Vypadá to, že jsem tady zvolil nějakou mapu, kde můžeme jezdit na motorkách a kde můžu používat i motorky, které jsem si sám vytvořil. Já jsem mu tuhle. Chtěl jsem vám na začátek říct a poděkovat za ohlasy pod livestreamem z GTAčka pod tím novým updatem. Díky moc, je to skvělý, doufám, že i pod tímhle bude dost lajků, protože pro vás mám takový překvapení. Jak si můžete všimnout, dneska to hraju sám GTAčko, což se dlouho nestalo. A je to z toho důvodu, že vlastně na ty závody nemá nikdo čas. Já jsem si řekl, hele, nebudu čekat, než tady kluci Gamerbugs nebo Men nebo kdokoliv prostě udělají čas, protože prostě potom to GTAčko nevychází tak často. Moment, teď se musím soustředit na závody. Jo, dobře, teď jsem to zvládl dobře. A tak jsem si říkal, že by bylo dobrý třeba vyhlásit, a teďka nevím, jestli to úplně nezvrhne, jo, ale že by třeba jste mohli, kdybyste někdo měli zájem o to se mnou hrát, tak napište do komentářů svůj nick, co máte v GTAčku, napište mi třeba, jestli máte YouTube kanál, jaký máte mikrofon hlavně, protože potřeba by měl někdo kvalitní mikrofon. A asi by to chtělo i starší lidi, kteří budou mít třeba čas delší dobu v kuse, že třeba bychom se domluvili na nějakou hodinu a pak bychom mohli delší dobu v kuse hrát, protože prostě přece jenom něco jiného je závodit tady s ostatníma. Teďka neznámýma týpkama, s kterýma závodím právě teď, a víte, že to docela zvládám. Jsem si říkal, že by byla dobrá výzva takhle pro vás, pro fanoušky, a já bych potom tady pod tím videem měl komentář, kdyby vždycky si mohl vybrat někoho, kdybych chtěl vlastně do videa, tak bych mu napsal a vlastně mohl bych ho takhle kontaktovat. Sakra, už nedoháníte ten za mnou. Sakra! Vypadni! Kámo, než duchy do mě. Vypadni! Tak, dobrý. Dobře, dopadli jsme na kola. On mě přijde, nevadí, já si to na zadní. To bylo možná moc. Tak, teď jsme ho přijeli zase my. Pěkně. Ty krás, to je dobrý stunt race, to jsem si vybral nějaký náhodný, vůbec nevím. Tohle to nepřežijeme. Přežijeme, dobře. Ten dobře závodí tady tenhle, ten dobře závodí, to se mi líbí, že taky i fairově, že nenaráží. Přesně. Oh, co ten slow, ne. Já jsem držel šipku dopředu, respektive osmičku. Kámo. Vypadá to, že jsme zase první, ale tyjo, to je napínavý souboj. Tak tohle je masakr, my se tady úplně předháníme. Měl by pomoct, kdybych jel po zadním kole. On spadl, nespadl. Ty krásně, teďka jsem měl šanci, že bych to mohl zvládnout, protože on vypadal, že spadl, ale nakonec ne. Ale zpomalilo ho to. Já zkusím na zadní a tady je už finish line. Yes! Vyhráli jsme, lidi, yes, dali jsme to, vyhráli jsme každopádně, tenhle ten nevím, kde jezdí, proč nedá respawn, to nevadí. Každopádně, bych chtěl zopakovat, že jestli někdo máte chuť si se mnou zahrát, tak určitě napište do komentářů a radši tam napište trošku delší zprávu, než kratší jenom ahoj Jirko, chci se zahrát, takovýhle mám nick, tak něco o sobě, o tom, jaký máte mikrofon, jak třeba dlouho GTAčko hrajete a já si pak zkusím nějaký lidi vybrat a pozvat do videa. Jinak pro závody jsem se rozhodl hlavně díky vám, protože jste mi psali, Jirko, už dlouho nebyly žádný závody, udělej nějaký video, kde budeš závodit v GTAčku, tak myslím, že to určitě jste měli pravdu, dlouho nebyly závody a ono přesně to kvůli tomu, jak jsem říkal na začátku, prostě kluci nemají čas, takže pak je prostě s tím vždycky problém a domlouvat se na čase a pak to trvá, pak se nepotkáme, takže proto nebyly závody. Ale teďka už budou. Ty kráso, tady je lidí. What? Tady je lidí, to bude závod, to si děláš srandu, nás bude 16. Yes, otestujeme rovnou nový auto, koukám, že všichni jste vzali nějaký svoje. Ty kráso, sledujte ty auta, to je hustý. Ale není vypnutý kontakt, takže prostě do sebe budeme moc narážet. No jasně, a když trošku zpomalíte, tak se do vás narazím teďka.
Wow, to je masakr tohle! Pojď kámo, vytop se z toho, prosím. Dobrý, tak jsme 13. Jsme 13, 14. Ty krása, to je mega. Tohle se mi baví, lidi, tohle mě baví. Co je to na to? Mám docela rychlý auto. A ah, zase to mi ťukl. Ono mě asi nevěděl, takže tam ťukl omylem. Snad to nebylo na schvál. A teďka pozor. Yes. Trošku wall ride. Který mi nevyšel úplně. Který mi vůbec nevyšel. Jeď ty. Já jsem neměl dostatečnou rychlost za ten wall ride. Naštěstí jsem to nějak dostal, asi 11. Za mnou jsou dvě žlutý auta. Ajajajajaj. Kámo. Jsme 14. Jsme prostě poslední. Bachauši, jede. Jedu. Upadni. On mě zase zpomalil. Tak, vyvážíme to, on to neumí. Když ten dopadne hrozně špatně. Ten typ dopadne hrozně špatně. Devátí už jsme, a ty před námi se nedojeli. Ale ještě jsou vlastně dvě kola. Tady by to chtělo rychle dolů, tak. Jsou za náma. Teďka trošku nevím, kde je gravitace. Teď jsem to podělal. Mně se úplně to auto dostalo do smyku. Sakra, zase mi dojeli. Oni to netrefili. Haha, ty krásu s hulami. Pojď. Tady bojeme na konci takový závody. To je přesně výhoda to, když nás je hodně, no. Že prostě i vzadu prostě jsou potom lidi. Co tím nám můžete závodit. Wow, tak tohle to byl masakr. Dobrá trať, tomu jsem ještě nehrál. Pojď. Kam máš nad tím? To si děláš stranu, ne? A nějaký auto za mnou? Jo, dopadá taky. Teď jsem to začal trošku sekat tady, dokonce to nezvládá. Počítač, jak je to náročný. Jsme devátí. Mám takový pocit, že tady nikoho nedojedeme asi. Hele, pojď. Jsme v patách. Jo, on naboural. Osmý. Teď jsem myslel, že nabourám já. Pojď. Speed. Ooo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 
další. Ale osmý, jo, tady už je finish line. Osmý místo, lidi, osmý místo, víc se to vytěžit nedalo. Fuha. On měl nejrychlejší kolo stejně rychlý jako já skoro. To si děláš srandu, já jsem měl druhý nejrychlejší kolo. Tak to je škoda. OK, máme tady další závod, kde jsem si musel zvolit už jiný auto. Ale jak víte, krásný to autíčko, který jsem si vyrobil. Mega se mi líbí. Pojďme. To si děláš srandu hnedka na začátku s tím Porschákem. Ještě budeme. Dobře, aby se nám už srazili. Pojď, prosím, nenarážte do mě nikdo, Prosto lidi tohle ne, tohle nejhorší, co si může stát, že mě nebude narážet. Wow, nikoho jsme netrefili. To musí mega rychlost teďka. Pojď. Jump. Dobrý. Já jsem věděl, že on si vybudá ten delay. Už vůbec nebrzdil. Stejně jako já teďka.
Oh shit! No tady to vrát, moc to řezal zatáčku. To je souboj, ty... Panečku, to je souboj tohle z toho. Já s toho nemůžu ani mluvit. Oh, sorry, kámo, to jsem nechtěl úplně. Nečukaj do mě. Sorry kámo, to jsem nechtěl. Ježiši Kriste, toho jsem hrozně zničil, pro boha, promiň. Já tě do mě nebudu vzduchat. On se bál, že asi že do něj vzduchnu. A nebo chtěl spolnit před skokem. Čau kámo, dar! Letím jak raketa! Ke hvězdám, pojď. Dobrá, jsme trefili jen tak tak. Jsme se první lidi, my jsme první, já tomu nevěřím, já tomu normálně nemůžu uvěřit, jsme první. Pojď, tím je ta otočka a zase pojedeme zpátky dolů, jo, tady bude zase ten ta otočka dolů. Teď jsme jakože druhý, ale vlastně jako první. A jedeme. On je nám v patách. Přes celý stadion. Hustý. Tohle je mega dobrý. Ty kráso, mega mi to chybilo ty závody. Mega mi chyběly ty závody. A on je furt za náma, ne, ten týpek. OK, ještě nás děl. Nech toho kámo, mám si tě vymstilo. Málem si tě vymstilo kámo, nech toho. Neprovokuj, tak. Kámo, ty krásu, skáču úplně časně vedle sebe. Nech toho, já úplně strach lidi, já úplně, to je napínavý jako prase tohle, já úplně mega strach z toho. Tam bylo to nějaký další auto. Pojď. Uhuhuhu, mě ho trefilo, to auto. Lidi, finish line. Jo, vyhráli jsme, jsem první, yes, mega. Tak to je halu, že se nám povedlo vyhrát v závodu, kde bylo prostě nějakých 14 nebo 16 lidí, 14. Ty kráso, to není možný. To není možný. My jsme to fakt vyhráli lidi. My jsme to fakt normálně vyhráli. Mega radost. OK, já si myslím, že jako ukázka by to pro dnešek stačilo. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte tam hodit like. A nezapomeňte mi napsat do komentářů, pokud byste si chtěli zahrát se mnou váš nick v GTAčku, kolik máte třeba level, jaký máte mikrofon a jak moc máte čas třeba. To by mě taky mohlo zajímat. Tak jo, mějte se hezky, díky moc, že jste se dívali a ahoj dá!